Erste Bank hned v úvodu potěšila vlastně provozními zisky, protože jak výnosy, tak náklady byly nad očekáváním trhu. Tedy provozní zisky vlastně překročily trh a může sbírat body pro ten svůj kurz. Podobně se vyvíjela nicméně i tvorba rezerv, která značí, že vývoj portfolia špatných úvěrů nějakým způsobem, byť se zpomaluje, tak se vyvíjí a ta tvorba rezerv je jaksi potřebná. Čili na úrovni čistého zisku to bylo na úrovni očekávání trhu, i když trh byl možná trošku skeptičtější, takže i tam ukázala hezčí čísla. Když bychom to zarámovali do širšího kontextu, tak vzhledem k minulosti Erste Bank ukazuje určitou stabilitu jejího vedení, schopnost včasného předvídání, jak z těch událostí, když se podíváme rok zpátku, třeba ty divestice, získání peněz prostřednictvím divestic, sjednání záruky státu a tak dál. Čili jednoznačně body pro management. Z hlediska budoucnosti bych řekl, že to dává docela dobré šance na vyšování základního kapitálu. To je otázka, která investory také zajímá. 1. října jsme mohli jenom spekulovat, objevily se první zprávy. Dnes už vlastně navyšování základního kapitálu je jistotou. Banka oznámila ty zprávy zhruba o 60 milionů. Až 60 milionů kusů akcí, což je asi 1/5 toho současného počtu kusů akcí. Trošičku překvapivé bylo, že účel toho navýšení není na splacení té státní záruky poskytnuté loni a na jaře tohoto roku, ale že skutečně bude započten do vlastního kapitálu a navýšení teda toho základního kapitálu a té kapitálové přiměřenosti. Možná, že je to proto, že ty podmínky nejsou tak růžové, jak by se na první pohled zdálo a že banka očekává různé turbulence na trhu v těch budoucích měsících. Možná je to i kvůli příznivé situaci na trhu, protože posledního půl roku sentiment v bankovním sektoru šel nahoru, tituly stoupaly, takže proč nevyužít této situace a nejít si pro peníze na trh na tento okamžik?